Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanál Absolute Card Collector. Dneska si rozbalíme jeden box nových Skybox Metal Universe 2022-2023 a rozbalím si je spolu s Honzou Leštivkou. Ahoj. Který přinesl šťastné ruce, doufejme. Tak zatím tak bylo. No, máš to. Kdy jsou předposlední, nemyslím. Myslím, že na konci Rookies a Stars dvě karty. Mm-hmm. Tak, to je Clayton Keller, takhle teda letos vypadají. Mistra. Carlson a Prospect, ty se mi letos konečně trochu líbí. Vždycky mi ta karta připravila, že, že to do té série vůbec nepatří. Tady to je trošku lepší. Fajemo, Kyle Connor, rookie Isaac Radcliffe, Boone Jenner, a je se pojedná, no to nejsou na konci, jsou zatím hitá. Cole Perfetti Base, Brock Besser, a tady je, retro. Retro, Braden Pachal. Pachal. Pachal, Pachal trestný čin. Celé hezky taky, no. My jsme měli mít tři vlastně. Stas, Brdo, Macilky, Base O'Reilly a Stemkos. Tak. Já si to dávat na svůj hromádku. Sean Mohan v Montrealu, Connor Halibak a tady máme Inze, ve kterém jsme se bavili, ale aspoň dobré jméno na něm. A jako není to úplně tak hrozný, jako naživo, ale jako... No, ale ta příroda je hezčí než ty města, úplně makra, tak to je Kyle Makar na aspekt. Ale jako je to fakt to, jako divný, jako když tam zhorčová hlava. Lucas Raymond Stars a Piotr Kročitkov, roky si to budu dělat asi. Tak Gabriel Andeskok, Adam Fox a Metal One Gabriel Andeskok. Stars, The Brinket, Nils a Manurky a Ryan Jenner Prince a Eric Carlson na base. Nico Hischier a Martin Nečas, tady máme tady pak, nebo Bottle Rockets, Elias Peterson, Stars, Ettinger, Korček, Nelson a Cousins. Tak, Bobrovský base, Morgan Riley, Skybox Premium Prospects a Andrej Kuzmenko. Ano. Stars Mark Stone, White Johnson Rocky a Bowen Byram a Noah Dobson na base. Kirby Dech, Markström a Piotr Kočetkov. Dobrý jméno, Kuzmenko Kočetkov. Jira Sorokin Stars, Brent Clark, Rookies, Malkin a Max Domi. Carter Hart, Base Wood, Michael Bunting a Flash the Glove, Logan Thompson. Jsou krásné. Tak. Jsou pěkný, jsou povedený. Taky líbí, no. Tak, Stars Brady Tkačák, Jack Quinn Rocky a Carey Price a Pedro Toffoli Base. Filip Forsberg, Bjørnstad a druhá retro je Ronnie Attard, svědoky Stars Kaprizov, Jakub Laukorky, Hughes a Torres. Chris Letang, Jani Gord, The House, Dylan Larkin. Tradiční jméno. Tyhle jsou zajímavý, no? Tradiční jméno na House Party. Sebastian Aho Stars. Michael A. Simont, Rocky. John Gibson a Jonathan Quick, Bates.
Mitch Maltz, Nikolaj Ears a Jonathan Uberdell, Battle Rockets. Trevor Zegras, Stars, Lukáš dostal ruky, Marshall Sell, Andesley. Troy Terry, Zach Werenski, Lynch Pins, Patrick Kane, jo, no paráda. To jsem ještě neviděl. To je super. Stars, J. Fandy Muzaik, to je dobrá hvězda. Rookie Jordan Harris a Base Rantanen a Backstream. To je taky rozbalový. Ale to je fakt, jo? Dobrý jméno. Raditní štínderka. Jedna ku 300. No právě si myslím, že to je vysoký poměr. Tory Krug. Ještě jedna na 20 boxů. To je dobrý. Elvis Merzlikins. Marno Stars, Shane Wright Rookies, Atkinson a Cukrela. David Krejčí, Miro Heiskanen. Dobrý podpis. No, to je něco fialového. Jo. Stars, Nathan McKinnon, Rookie Ben Myers. Ojojoj. Jo, hezky. Wyatt Johnson, Purple. Což mimo pardon. No, tak to je povedený. 97. Kus 199. To je paráda. Retro PMD. Dylan Strome a Shane Gottisberg. Takže poslední balíček. Šimon Durzy. Tomáš Hertl, Nick Blankenburg, Retro, Johnny Goodrow, Braden Tracy, Mika Zibanejda, Judd a Matt Duchene. No, za mě spokojenost. To jo, tak už. Kolikrát nemusím mít podpis, ale... Tak to je to Lynch Pins. Tohle je krásný. 1 na 20 boxů. To je super. Vlastně takhle děrovaná. Nebo je to jako parádní jméno, no, super jméno úplně. No. Stav taky vypadá dobře, takže pod lampou vidíme, ale paráda. Posvítíme si na ní. Spokojenost, za mě je paráda. Určitě. Děkuju, ještě šťastnou ruku. Není to co. Děkuji za pozvání. Mějte se, ahoj. Ahoj. Tak a máme tu druhý box od druhého hosta a ten box je právě toho hosta, je není to nikdo jiný než Martin Šupina z Top 4 Collectors. Ahoj. Jsem si dělal tady srandu, že jsem ho pozval na box bez rukavic. Ano, čisté ruce. Takže si otevřeme a druhý box, který je teda Martina a on ho tady rovnou nechá na přeprodej, teda pokud si něco nenechá, doufujeme, kdyby tam byla nějaká pecka, že by si ho nechal. Nedoufám, že by si ho nechal, můžeš ho nechat tady, ale... Doufám, že to bude taková karta, na kterou bys přemýšlel. No já myslím, že tak 90% šance, že to nechám úplně všechno. Proto to opíráme taky, no. Dokud je to novinka, ať dostaneme něco mezi lidi. No, my jsme vzali jeden box, tak vlastně jsme měli minusetu, který je Martina. Tam se to bude pár pěkných inzertů. Tam si to všechno doplníme zároveň s tímhle videem. Má ty šanci karty získat. Jdem na střídačku. Jo. To většinou, jako to je dobrý, že to nemáš jako grubrek, když můžeš ten balíček takhle vzít. Rozbalit si ho bukem. A pak jako, já už ty videa právě i prostřídávám. Já to si všiml. No a to cípá. Je to lepší, no. Získáš spoustu času. Strašně moc, ono se to zdá, ale každá půl vteřina prostě hraje velkou roli. No. Tak jedu první. Když tak se dívej, to máš prostřed. To takhle ve dvou je to trošku jiný. Jsem... Bude brankář. Chybí mi Bennington. Brady. Jack Quinn. Mě
že ty jsi to přeskládal. Jo, vždycky no, ať mi to štěstí potká až úplně nakonec. To je taky výbarník. A... Telbot. Tohle mě baví, typa, no. Co je hezky, no. Už musím podívat, jestli vlastně z té minusy, jestli tam byl ten flavor nebo ne, já si myslím, že nepadl. To jako celkem zamrzelo na ten case, jako jsem si říkal, že ten tam bude aspoň. Tak to nebudu zdržovat povídání. Gabriel Landeskog, Adam Fox, první premium prospect, Pavel Regenda, Star Sorokin, Brent Clark, nováček, Dishane a O'Reilly. Mě třeba, co mě jako hodně překvapilo, tak z celého caseu Devils, ten zadovek těch Stars and Peace ani karta. Ten směrný aspekt Crosbyho a nic víc. Aspekt z nich. Tak. Diskutovatelné. Zíges. Jsme se bavili, že člověk jásá a ona už to není. Už je to hvězda. Už je to hvězda. A dostal Lenký. V tomhle stejném kombu jsme měli dneska taky ledva. Půl věrby. Bayrem, Kirbydek a Aspekt. Ne, ještě jedna. Akorát si nechce. Markstrém. A? Hezký. Slavkovský. Dalej. To má nějaký kostel nebo zvedl. Jo, jsem včera jsem nad tím přemýšlel, jakoby, co to značí, to, co tam je. Jo, proč taková nějaká, víš, centrum Montrealu to asi nebude. A je to Montreal? Nevím. Nebo to je na Slovensku? To mě taky napadlo, že by to mohlo být. Nějaké Tatry v pozadí. Těžko říct, no. By to chtělo dohledat. Seth Jervis, Logan Thompson a Nils Amon Retro Stars, Michael Isimon Impact, Augustus Bear a Jack Kemba. Tak. To je hit. Si nepamatuju ty názvy, no. Marner, Wright, řadovky Dobson, Malkin, Forsberg, upgradeovaná net deposit. A ano, přesně tak. Battle Rackets, Jordan, Kairu. To ještě nemám. Jared McCann, Mark Scheifele, All-Starring, Kyle Makar. Pěkně. To je hezká karta. Dobré jméno. Pevná, pěkná. James Van Riemsdyk, Jordan Harris. A dneska se tady jenom zasmám, že na Starsi Van Riemsdyk na filmku. Love Sam and Coin. Tak, tady bude další lapačka. Kyle Connor. Isaac Radcliffe, řadovky Domy, Hughes, Terezy, Hertl a Tristan Jarry. Chris Letang, Jani Gord a další prospekt Mark Kasterik. Caprice of Stars a Lauko Rookies. Stamkos. Pro změnu Stone a Wyatt Johnston, Tavares, Zibanejad, Perfetti, Lesser a pozor, to je lepší než je nějaká ruky. Pasta, super. Seguin, Ben, The House, JT Miller. McKinnon Stars, Mayers, McTavish, Taylor. Tak, cash. Barzo, Stars, Moverare, Rookies, Kessel, Eggblood,
Thompson, Štycle a Timo. Pavíočko. Nevím, proč si tomu začali říkat pavíočko, tak říkáme pavíočko. Reutery, Zach Werenski a Brandon Schneider. Prospects, Goodrow Stars, Brandon Tracy, Carlson a Gibson. No, zatím je to takové... To mě jako hity taky až na konci, co mě jako zajímalo, jestli to tak stejně je. Ne. Tady podpis. Mm-hmm. Tady bude podpis, no. Ten to není, ne? Ty jo, kde by byl? To by mi, jo, to by mi nevadilo, no. Benies. A je tady. No, podpis kvěla si chtěl. To je ono. Přesně, tak a hlubak jsem... je dobrý. No, ale... To mohl být Michael Isimon. To je pravda. A zbytek už. Řadovky a Kofi Stars. Zase to nadšení, že by to mohl vinovat. Já bych chtěl třeba PMG se otevřít, možná jako i jakoukoliv, nebo klidně toho Helibaka na PMG bych měl možná větší radost, než z té samolepky. No. Krejčí, Heiskanen, Tracy, na retru, Vibrou, Masery, Stars a Ruky, Squick, Rantanen, Squick, Nyty. Tak. PMG v posledním, nebo nějaký raritní vizet? No. Já by tam byl, čím to bývá. Tak tady to bude retro. Ne, retro vám chybí ještě. Taký retro. To je slaboučka, no. Stars, Rookies, Backstrom, Strom, Villardy, McAvoy a Matias. Ale tak aspoň trochu lepší jméno. No to asi... Co za ten Inder považuji, ten Kiel, to není vůbec špatný. Pasta Slavkovský, no. To... Jo, jo, to je to jako, na kusovky jako dobrý, no. Tak, my si dáme soutěž. Martin, já ti děkuji za návštěvu, děkuji ti, že jsi se podělil s námi o svůj box. A jak to hodnotíš? Smíšeně. jako pasta Slavkovský, super, makar, super. The House mohlo být lepší jméno. Jinak to je jako inzertík, co se mi strašně líbí. I ty Palladia, jako bomba, to se povedlo. Když to vezmeme jako nástupce Trsátek a Čedaru, tak je to prostě... Velká paráda. A jako podpis Helibaka já hodnotím jako dobře. No, je to brankář, no. To je taková... Je to dobrý brankář. Ty ceny jsou trošku nižší, ale jinak je to dobrý brankář. Už jsme říkali, mohl tam být nějaký nováček bezejmený. A zase nic do sbírky, víš? Ten Kairu, no, ale teď mě čeká case. A počítám trošičku, že tyhle karty chodí hodně, takže tam asi padne, víš, takže to je taková poloviční radost, no. Takže přejeme Martinovi, až v kejsu padne se nejvíc karet do sbírky a já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj.